Davidek chodí do Glendoron English od 4 let a dcera Lola od 2 let. Na výuce Glendoron English je pro mě sympatické, že je tam přátelské prostředí, že to není nic, kde by bylo třeba 20 dalších dětí, je nás tam vždycky 5, vlastně 5 dětí, 5 maminek, protože já chodím tedy s dcerou, syn už chodí sám. Líbí se mi tam, že se tam dodržují určité rituály, že děti už ví, co je tam čeká. A líbí se mi také, jaké tam jsou ty lektorky. Protože ono jde hlavně o to, aby lektorky uměly děti zaujmout, aby to byly takové kamarádky pro děti. A zaujalo mě to, že je to úplně jiná metoda než jakékoliv jiné výuky, že se tam právě učí přirozeně, že se děti učí ne tak jako, že se řekne nějaké slovíčko a učí se překlad, že se prostě učí za chodu, hrou. Začala jsem se o to víc zajímat a metoda Glendoron English mě opravdu zaujala, protože má potvrzené výsledky. Glendoron English bych doporučila ostatním maminkám, protože mám s ní vlastní zkušenost. A já, ať už jsou to jakékoliv jiné produkty nebo cokoliv já doporučuju, tak většinou doporučuju na základě své vlastní zkušenosti. Na základě toho, že mám hlavně dobrou zkušenost. A kdybych neměla z Glendoron English dobrou zkušenost, tak tam mé děti už nechodí, protože zase já se nebojím změn. A když něco funguje, tak jsem ráda, že můžu dětem to poskytovat dál, že tam mohou chodit dál a já vím, že do Glendoron English budou děti chodit dál. A dávám i to doporučení ostatním maminkám, protože to vidím na svých dětech, jak hezky reagují a jak tam chodí rády. A to je to nejhlavnější. Aby se tam děti těšily, aby to mělo nějaký efekt. A to má.